Zdravím vás, přátelé. Buďte zdraví, moji přátelé. Tohle je nějaký čtvrtý video. Buďte zdraví, přátelé. Já vám chci ukázat tu kreativnější stránku. Říkám tomu promluvání duše. Každý z vás musí nechat promluvit to, co je v něm. Když se někdo z vás věnuje fotbalu, cítí to zevnitř, tak prostě má ten fotbal, že jo? Prostě když se někdo věnuje malování, tak prostě by měl malovat, že jo? A nebo to samé zpěv, nebo cokoliv, že jo? Prostě musí to nechat volně plynout, prostě nechat to vyjít na povrch, takže nebát se to. Nevím, jestli to bude dneska slyšet, ale to nevadí, stejně vám tam na pozadí pak hodí muziku, protože tam soused ničí nějaké křoviny, tak to nevadí. Každopádně dnes jsem si zvolil takový portrét jednoho slavného zpěváka, který už nežije, ale uvidíme, co z toho vznikne. Každopádně jdeme na to. You know I can be found sitting home all alone. If you can't come around, at least please telephone. Don't be cruel to who heart is true. Baby, if I made you mad for something I might have said, please don't forget my past. The future looks bright ahead. Don't be cruel to who heart is true. I don't want no other love, baby, it's just you I'm thinking of. Don't stop thinking of me. Don't make me feel this way. Come on over here and love me. You know what I want you to say. Don't be cruel to who heart is true. Why should we be apart? I really love you, baby. Cross my heart. Let's walk up to the preacher and let's say I do. Then you'll know you'll have me, and I know that I'll have you. Don't be cruel to who heart is true. I don't want no other love. Oh baby, it's just you I'm thinking of. Don't be cruel to who heart is true. Don't be cruel to who heart is true. I don't want no other love. Oh baby, it's just you I'm thinking of.